Ale tady už jsem našel křemenáčový ráj. Tak si to tady projdem. První kousek. Vypadá moc hezky. Tady je další velký kousek. Tady se nám jeden skrývá v listí. Další parádní křemenáček. Vedle něho jeden starší, ten už brát nebudem. Tak si je pojďme všechny utrhnout. Ten starší už tu necháme. Super. Tenhle je opravdu nádherný. To si i vyfotím, takže to na chvilku stopnu. Tak si ho pojďme utrhnout. No to je nádhera. Tady ten poslední. Procházím. Koukejte na to, lidičky. První kousek. Ten je krásný. Úplně čerstvý, nádherný hřibek. Další dva krásné křemenáčky. Tady jsem si nechal košík. Velký kus. Dívejte se na to. Není to nádhera. Tady hned za ním je kozáček. Když se to pěkně tyčí, tak si je vezmeme oba dva. Ještě ten kozáček, tady jsou taky další starší, ale to necháme. Taky parádní. Takže si je očistíme, hodíme do košíku a ještě se tu porozhlídneme, třeba jich tu bude víc. Dál na nás už z dálky kouká další krásný křemenáček. Hleme se na něj. Kousek. Tak ho očistíme a jdeme dál.
hezký. Tak si pojďme vytáhnout. Tady ten má masivní. No podívejte na to. To jsem ještě v ruce neměl. Tohle, to je teda pořádná noha. Tak jo, čistíme, jdeme dál. Už jsem mířil k autu a říkám si, ještě nakouknu tady kousek do lesa. No a vyplatilo se, podívejte na ty krasavce. Tady jeden a tady druhý obrovský křemenáč. Tak si je pojďme utrhnout. A tady ještě dokonce kozáček hned vedle, ale ten tu asi necháme, ten už není nic moc. A určitě si to tady projdeme, protože tohle je paráda. Dívejte na to, lidi. Jeden kousek. Druhý kousek. Tak je očistíme a podíváme se tady ještě po okolí. Koukejte, lidi, na co jsem narazil. Jeden, druhý, tady půjdeme kousek dál, třetí, čtvrtý, pátý, šestý, sedmý, osmý a to jenom na tady malém plácku. Pošel jsem sotva o 4 metry dál a dívejte na to. Tady jsou další dva obrovské, ale tentokrát krásné kusy, ještě s pěknou barvou. Tady v dálce jsem zahlídnul něco. Tady je jeden menší. A tady je opět jeden velký krásný kousek. Tak si je pojďme rovnou vzít. No ten je nádherný. Podívejte se na to. Subráška vedle. Taky krasavec. Zpátky a utrhneme si tyhle dva. Taky nádherná. I ta barvička. Je krása. Tak si je dáme do košíku. Půjdeme zase dál. Kamarádi, dneska jsme ten první košík nasbírali celkem rychle. Tak si skočíme do auta pro druhý. A ještě se tu zkusíme porozhlídnout, jestli nenajdeme něco víc, protože za chvilku bude sezona nejspíš končit. Tak si to ještě pořádně užijeme. Z dalšího lesíka a hnedka tady máme první křemenáčky. Tak si utrhneme, hodíme do košíku a pěkně se porozhlídneme. Máte pěkné kousky. Takže se na to zase naplníme. Tak já myslím, že jsme našli pěkný plácek. Kousky máme tady. Tady je jeden takový horší, to můžeme zkoušet. Ale na
tyhle se podíváme. Křemená jak ruka. Jsou pořádné kusy. Ještě si utáhneme tyhle dva. No, tak ten už je celý ožraný od slimáku, ten tu necháme. No, tenhle menší je na tom dost podobně, takže to taky necháme. Čistíme si ty hezčí větší, hodíme je do koštíku a půjdeme dál. To krásné, zdravé, mladé kousky. Se tady procházím dál lesíkem a koukejte na to lidi. Tyhle dva masivní. Tak si utrhneme. Tyhle dva už jsou sice starší. Ale pevné. Takže určitě vezmeme a zužitkujeme. Tady máme další krásný kousek. No dívejte na to. Není to nádhera? Určitě jich tu bude v okolí víc. Jdeme dál lesíkem. Tady v dálce už vidím další hlubu, křemenáček. Podívejte se na to lidi. Další obrovský kousek. Tady opodál ještě jeden. No, tak ten je krásný. Ten vypadá úplně parádně. Ten je na tom taky ještě dobře. Takže si je vezmeme oba dva.
dívejte, kozáčky všude okolo, tam vzadu, ale říkám si, já už budu sbírat jenom ty křemenáče. Nádhera. Protože už mám zase skoro plný košík, pro třetí už se mi chodit nechce, takže kozáčky tu necháme, když tak pro někoho jiného nebo na příště. Úplně krásné, zdravé houby. Takže kamarádi, díky za to, že jste video dokoukali až sem. Myslím, že dneska se nám podařily nádherné úlovky. Takže pokud vás video bavilo, dejte odběr, like a za pár dní se uvidíme znovu na houbách.